No nic lidi, nezbývá nic jiného, než říct, OK, já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát je to takový mini speciál, takový fakt menší speciálek. Vlastně jsem si pro vás připravil, jeden fanoušek mi tam psal, že mám natočit Skywars, ale do toho se mi dneska nechtělo, tak asi zítra možná vydám video Skywars. No nic, proto točím tohle. No, protože jsem zjistil vlastně, že několik lidí ví, že na YouTube to změňuje hlas. Vlastně, že nemáte ten hlas normálně. No, já se o to taky omlouvám, ale ten hlas prostě, já nevím, co s ním je, ale na YouTube vám to změní hlas, takže jsem jak čtyřletý kid a teďka tohle. No, ale já mluvím úplně normálně. Akorát, že v tomhle prostě to YouTube musí ten hlas úplně zjednotit a nevím. No nic, taky mi někdo nepsal jako tom na YouTube, ale psal mi na Skype, že mám dobrý timelapse. Za tomu obrovsky moc děkuji. A taky, že můj kámoš už si vytvořil YouTube a bude točit taky videa a jeho kanál dám do popisu. Dneska by měl udělat nové video, možná, že mi ještě na Skype dneska zavolá během točení, ale my jsme zelení, já jsem úplně, wow, kde, aha, ono už tam musí, wow, zdej, teď, tak teď to bylo fakt to blbý, mohl jsem mít full dia. Ach jo, to mě štve. Ale to mě pěkně štve. Já bych, že by ho kostí umlátil. No nic. Možná, jestli mi bude, třeba já něco tlačím, než mi bude 15, nevím, jestli to plánuju YouTube mít až do 15, to ještě nevím, ale nejspíš jo. Až mi bude 15, tak určitě ten hlas bude lepší. Wow. Jdem tam, tak pojď. Tak nechod na něj. Musíme ho tady ubránit, ať máme aspoň jednoho full diamonda. OK, kam, ale bez toho by si mu mohl zdrhnout, jako jo. Wow, tady ten mě zachránil, ale taky mi vyžral kill. To je vzácné. Jo, to je vzácné. Ten mě dobře zavil. No, to nevadí. Nic. Taky se možná ptáte, proč vychází už videa takhle hned potom. Protože musíte využít toho, že mám čas a vždycky po škole můžu třeba natáčet timelapse nebo nějak takhle. No a toho se právě musí využít pěkně. Wow. Sice mám jenom meč, ale nějaký dobrý možná. Wow. Co to sakra bylo? Teď se mi to laglo a kdo mě zabil, já si ho najdu. Kikin. Tak to si napíšu a pak dostane volno. Ne. Nikdo nedostane volno. Koně ten meč byl možná blbej, ale já nevím, myslím, že to bylo nějak Knockback 1 nebo něco takového. Já jsem to nestihl podívat, když mě začali mlátit. Co to sakra bylo? Nic, já jsem v tomhle hrozná lama, to musíte uznat, i já to musím uznat a no nic, tady to určitě prohrajeme zás. Šel bych bránit, ale to by nebylo záživný. Ani tady to není záživný. No nic.
na Skype, že jo, jak jsem už říkal, tak mi někdo psal, že mám i ty timelapsy, prostě dobrý, to už jsem říkal, i že je mám hodně kvalitní. A o to já hodně stojím, ale nevím, proč tady furt píše nějaký bounce save. Ne. Tak. Ne, já jsem chtěl být přilbici. Tady je prostě taky strašaka. Tak dobrý. Hodilo by se to světlo spíš sem. Tamhle jsou gold doly. Tady jsou gold doly, ty my nepotřebujeme. Jak tady tu mapu znám docela dobře, dřív to byla moje nejoblíbenější mapa. Wow. Tak teď budu mrtvej. Teď jsem dal další kill. Jo, já je úplně zbytečně expím. Jak to? Proč jsem takováhle lama? Tyjo, já blbec, proč jsem nešel za červený? Já prostě jsem si musel říct. No, půjdeme za ty greenáky, no. Wow, tady píše v chatu green vedu. Wow, tak za ty půjdu, to určitě vyhraju. Jak vidíte, tak jsem si vyhrál špatnou cíl. Jinak já se podívám, kde tady ještě to. Freezy, peasy. No nic, teda kámoši v kanálu máte v popisku videa a co říkal taky taky, abych mluvil takhle rychle, tak to určitě nikdo nechce, nebo pokud to vůbec někdo chce. Wow, co děláš ty koko? Ty koko, ty Ne, půl hápka. Jak jsem se jenom otočila teď ten kill. Tak to je dobrý. No nic, já jdu zatím útočit. No a nevím, jestli to bude moc záživné, ale mohl bych chodit útočit. Wow. Jestli ten vchod mají takhle teda, tak to je vážně. Aha, já myslím, že ten chod chodíme my k nim a ne oni k nám. Tak to je trošku good. Si to udělali. Jo, už vím, jak nám chodí ničit Nexus. Jo, takhle přesně. Tak cestou možná nějakýho potkáme, tak já nevěděl, že jsou tam takhle zakempený. No nic, tak teď už to aspoň víme. Tyjo, kempe. Ta bude kempit až do rána. Tak a teď ho tam. Zkusím shiftem obava. Aha, tak nemyslel, že byl až tam dál. On byl takhle. Tak. A stejně mě uvidí, si myslím. Jo, tak. On byl takhle, jo, zakempenej. Tak tomu tady zaděláme. Tak, počkat, zaděláme mu tady otvor. Tak, uhni. Nebo počkej, to jsem nechtěl. Pojď, ven. Tak, zadělali jsme jim to. Wow. Už nic. Tak, tady. Byl ještě tam a pak jsem se přesunul.
Jo, oni jsou tady takhle, až my k nim poběžíme, tak oni nás tady chtějí schodit. Teď bych nemohl, kdyby jsem spadl. Aha. Viděl mě někdo? Já myslím, že neviděl. Aha, tak viděl. Nesmíme mu dát kill, tak čus. Aspoň, že on nezabil mě. No. Abych uznal, ano, uznávám, jsem velká lama. A to jsem si myslel, že tady to video bude úplně, jak jsem to viděl na videu. Sharpness 5, kill, za sebou stench. A místo toho, sakra, já asi fakt půjdu bránit. Jenom si, že tady nejsou zvuky, na Nexusu to se hned napraví. Nebo zvuky hry spíš. Tak. Zas, aby jsem byl slyšet i já. Na 24. Tak. Doufám, že jsem teda slyšet. Pokusím se mluvit i víc nahlas, ale já to jsem si myslel, že neši to. No. Tady on furt někdo na nás bude útečit, oni nedají prostě pokoj, tak budeme asi chvilku bránit, no. Ne, ne, já to mám. Kdo chce gold klump? Aha, kapslu, to jsem si měl vypnout. Kdo chce gold klump? Já ho nechci, protože já budu bránit a to by zbytečně mělo rychlejší kopání. Vemte si ho už někdo. On ho nikdo nechce? Jakože fakt? Tak toho tady hodím. Třeba si ho nech. Díky, to jsi nemusel. Já nepotřeboval. Děkuji. No nic, co my tady budeme spíše to natáčím. Můžeš jsem ho zabil krumpáčem, dobře, tak ten si enchantuju. Nevíte, co mám? No, já mám lepší nápad. Mám skill. Tak počkat, já si sem napíšu spíš moje jméno. Tak a každýho, koho s tím zabiju, tak bude on. Meč si asi nemůžu pojmenovat, co? Ne, nemůžu. Nic. Wow, jsem se ho lekl. No já spomám ty červení. Já si jdu natěžit meč. Rychle meč. Tak, ještě. To je to poleno. Tak. Ještě si vemu pár melonů a budu moci to. Lagy dobrý. Já to musím hrát, když hraju takhle, tak to můžu mít zvětšený, ale když prostě, jak bych to řekl, Ondra.
bude k nám a zničí nám Nexus. No samozřejmě, že ho nikdo nezabil. Takže se o to zase musím postarat já. No tak ho někdo zabil. Hustý. Ne. Ne, on mi ho vyžral. Taková vyžěka. Ale oni nás pomalu zničí. Tak si pojmenujeme dvakrát ondy. Skill. Je to tak divný meč, ale to je jedno. No nic, jestli stoupnu k tomu Nexusu, jako kdybych tady nebyla, pak se objevím z temnot. Kdo to je? To je jedno. Byl to Gain, tak to je v pohodě. No co jich ale nekopete, jak to kope Nexus. Jo, mohl bych si ten meč enchantnout. Že ano. Jsem vlastně takový na průměrném místě. Já chci level 1. Protože tady v Annihilation na level 1 padají ty nejlepší enchanty. Není takový lapisu, je tam hrozně lapisu. Ne, není. Tak level 2, co se dá dělat? No to jsem mohl čekat. Na level 2 vám padnou vždycky hrozné věci. Co? Zase mi ho někdo vyžel? No tak to si ze mě už děláte. To já chci ukázat meč, ale mi to tady každý vyžere. Tak to jako... To ne... Ne? To ne? To vážně ne? Teď už to budeme všechno hlídat. Tady nás je tolik, že nám to nikdo nezničí. No, až přijde stenče, až tak jsme v hajzlu. Ale to je jedno. A někdo hodí? Co to je? Lak. Je to nechápu. Je to trošku bugy, ale... On se vždycky zandí. Tak je to nechápu. Boss byl zabit, tak to mě nezajímá. To si děláte srandu, že už je fáze 5. Měl jsem jít za ty červený, to bylo fakt. To je o tom, že nebrání Nexus, no. To je právě o tom. Ty máš full iron, co? Full dia nemáš, to už bych to poznal hned, že nemáš full dia. O co, že nemáš full dia? O co? No to jsem mohl čekat, nemáš full dia. Protože nikdo z našeho týmu nemá full dia. Ne, tady nahoru. Boomy. No. Škoda, já myslím, že je to náš boomy. Ale to je jedno. Jo, kde jsi tady vzal? Cože? Velkých... Cože? Jak mě mohl zabít? Cože, takový noob? A zabil mě. A zničil nám Nexus. Tak to ne, jako... To jsou pěkný hajzlové, jako. Teď to dokonce i řeknu, protože jak mě někdo zabije, tak jsem chcípl.
Takže, teď mě zase někdo nase, já jsem mrtvý, no. Takže, budu určitě natáčet ještě jednu hru, no ještě jsme vlastně neukončili, no tak, aha, tak už jsme to ukončili, no. Ježiši, pomoc, tak nám trošku pomoc, ne? Help me, tak nic. No nic, já s vámi teda u tady to vesmírně krátkého videa loučím a určitě mějte obavy, určitě točte, nahrávejte. Jako opakuju, máte kamošův kanál v popisu a já s vámi loučím a zatím čus.